Krzopora mají dosti ten rytmus. Tak, perfektní. Koukej ke skoku, držu pohromadě, pobízej. Tak. Děko, teď ho sáku. Drž hezky nohy u mě, koukej ke skoku, projeď tu zatáčku. Držu pohromadě a jedu. Jedu, ne? Tak, to bylo super. Tak, ne, super. Křižovej, oprav to. Tak a drž se rytmus, nepropadej panice, drž rytmus až ke skoku. Drž, nerozjíždě to, drž pohromadě. Tak. A drž se. Pojď ještě cválej dál a pojď ještě jednou to triple bar. Vem si třmen. Když ti moc utíká, za prvý si skvěto těž. Tak parády vnější otěží, no vnější otěží parády, přilož si na něj tu vnitřní holeň. A drž ho pohromadě, on ti prostě musí poslouchat, když chceš zpátky, musí jít zpátky. Tak, a takhle ho drž. Ruku dole. Super, koukej ke skoku. Koukej ke skoku, ať víš, kam máš je. Vnější otěž, rovně ho drž, nerozjíždět, drž ho pohromadě, vnější otěž. Perfektní, pochvalo, super.